Po zemi. To musíš hrát. A ona říká, že je 17. Na to byli konečně pondělí. Zatím to nevypadá. Nebyl. Že pojďme. Pojď to tam. Pojď se zadu na ten balón. Pěká! Barada. Tak je pěkně, je. Tady nechovali. Hráli, no. Hráli včera s Čerovem, no. Prohráli 1-0. No. Jo, tak to jsou nějaké zajímavé akce prvouky a jsou to tady na sníci. Já jsem tam byl. Zdá, že je divné ten se. To není divné ten se. Ne? Dobrý den, moje děti.
Jo. Je to přece hráč vůči Ráčovi a on toho... Já
chodit pro Dobře. Ahoj. Samozřejmě. Už si
přijít tady nebo ne? Ne? Vždycky zahodí čepici, tak mu se beru a zavřu na hlavu. Motorku jsem zabrala. Aha. Škoda. Už jsem to tam nevěšil tím zvukem. Domácích došlo ke střídání, z hřiště odešel hráč číslo 12, Sedlář Ondřej, a nastoupil hráč číslo 11, Korák Petr. Hej, to 16. dne. Sice nebudu moc pít, ale jsem měla. Se zruší. A týden na to jedeš sama, nebo ne? Na to, které bylo. Zůstali tu Janu. A druhý den hrajem v Robici. Hej, Tomer, Andro! A už jsem teda v práci jako oznámila, že si beru 6. července a vítěz, ale že 1. května teda fakt dělat nebudu. Ne, to bylo jenom poslední. Thank you.
Bude.